Jsem Erika a je tu další let's play ze hry Five Nights at Freddy's 3 a mám tu zase hosta Amy, která byla ve všech videích a možná tady budou i jiný hosté. Máme třetí noc a fakt teďka to bude úplně epic. Já se hrozně bojím toho high, prostě to je úplně hrozný. Jo. Kapete to, přestaň třepat tou nohou, Amy. nepřestanu. Jo, ty, co mě dávají dislikey a hejtujou mě, tak jsou tady tihle ty, co jsou na té zdi, nebo co to je. Jo, takže jako... Tady je. Tak za váma, pokud mě hejtujete, jo. Tak za váma pošleme Freddyho. Jo, a ten vás úplně skilluje. Tak. Takže room tour jsme dělali minule. Ventilace. Předminule. První noci. Jo. Oh. A tak fakt musím pohnout, protože mám jenom hrozně málo prostě baterky. Mám asi teďka už 8. Ventilace. Tady vůbec není, ale fakt vůbec. Sviňouch. Sviňucha. To je ale sviňucha. Já se hrozně leknu toho, když tam jsou nějaký červený nápis u nějaké hororovky, prostě to je úplně strašné. Audio error, teď se zase lekla, prostě ještě horší, než tam je ten Freddy. Dýka bez nikole. Dej tu kapacit. Smrkáš do ruky. Tady byl, viděli jste to? Do prkna, tam byl A máme teprve třetí hodinu. první hodinu, tyjo. Aha, třetí noc. Hello. Video error. Tady předtím. Přesně třeba tou sedačkou. Pryč. Ty. Teď jsem se fakt lekla. Ne, já nechci od začátku. Ne, prosím. Jo, až se mě píká. Dobře, tak jdeme dál. Takže dneska to bude mít asi přes 8 minut, možná? Jo. Já jsem se nelekla hodně teda. Ne, zase od 12. Sakra. Fuj, tady tohle z toho na kraji, u těch, jak je kamera 10 a kamera 4, tak jak tam je ta maska, nebo co to je. To je hnus. Já chci, aby byli tady ve ventilaci. To nechtěj. Proč? Tady jo, klidně můžeš mít, ale to je potom strašně rychle jde k tobě. No. Tady se objeví, že? Když je ve ventilacích v tom okně, nebo co to je? Nevím. Asi jo. Myslím, že se má objevit tady. Ne? No tady takhle, no. Jo, vy nevíte, co říkáme, jako tady takhle, tak jako. Fuj, já se bojím toho hi a hello. Nebo bye, nebo co to říká. Myslím, že to říká hi, ne? Já nevím. A háju je to. Hi. Video error. Dobrý, v pohodě. Jo, 1 hodina. 5 hodin před náma. Audio error. Errore. Kde je ta svině? Sviňucha plešatá. Ty. Ve ventilacích je. Ještě ventilace pročistíme, nebo co to je? Jak se to dělá, já nevím. Já tomu říkám, že se to čistí. Oh my god, no! Ne! Honem pryč. Ventilace. Teď to nám není moc strašidelný. To není. Honem. A chvíli ti zdechne mobil. Já vím. Tady je. Fuj. Děláš si... Nechoď ke mně. Ty vole. 2 hodiny nezabíjej mě. Můžeš si zapojit mobil do nabíječky? Jo, to mám to dělat, já ti donesu. Dobře. Tak. Ty vole, nechoď sem, ty hajzle jeden. Ty bílní. To prkna. On je tady.
Ty vogo, on je tam v okně. V tom okně. Ke komplu. Už tam není. Do prdele, to se fakt bojím. To přiznám, já se fakt bojím. Lidi, fakt. Nesníte se mi, ale fakt jako hororovka, jo. Audio error. Zapínej si nějakou nabíječku. No, hrej. Tak já nechci, aby mi zgrybil mobil, ty vole. Přehřívá se jak pec. Jak pec. Ano, jak pec. Oh my god, stěr. Teď může být v těch ventilacích. Teď se podívej do těch ventilací. Nebude. Nikdy tam ještě nebyl. Jestli slyšíte nějaký šumění, tak mám... Je to zvenku. Ne, semka jsem ho nechtěla poslat. Do prdele. Ne, tohle... Já jsem fakt neschopná. Ještě 3 hodiny musíme přežít. Ty vole, hele lidi, já fakt nevím proč, ale mně se zdá, že 3 hodiny jsou víc než 5. Nevím, 3 je taková divná. Tady je. Ne, on je tam. Viděla jsi ho? No. Aha. Já se bojím. Pomoc. Ne. Sakra. Hajzlu. Lidičky, prosím vás, dnešní video už asi končíme, protože jak dlouho tady to hrajeme? 6 minut, můžu ještě dál. Jo. Dobře, tak poslední pokus. Jsem fakt neschopná, na 3. noc nejde udělat. Sorry. Ne. 3 the night. Oh my god. Lidičky, já jsem unavená. Lidičky, ona nemá hlavu. Lidičky, jak se máte? Budeme si povídat. Hi. Takže říkáte mi hi. Říkejte mi hi. Bye. Bye. Čaj. Tady je ten kokotón. Pizda. Jo. Pizda. Urážka Jinak, a prs. já vám dám teda do popisku videa naše 2 spolužáky, který nahrávají děsně trapný videa, takže se určitě podívejte. Ten jeden ne, ale jeden fakt nahrává strašný. Jeden ten s trapnýma videama, tak se jmenuje jeho kanál Jakub Kopeček, takže já vám to dám teda ještě do popisku. No a druhý, který má trapný videa, ale není to tak hrozný, ještě jako je to docela dobrý, tak se jmenuje Kvaddy, jo, Kvady, jo. Takže Kvaddy, všechno velký, takže se tam mrkněte. Myslím, že by mi poděkovali, viď? Jo. A dejte jim nějaký ty dislikey. Jo, mě dejte lajky, nebo na vás pošlu Freddyho. Hlavně nemoc odběru, jo? Jako... No mě jo. No, tobě jo, ale jim ne. Jo. A pokud Kopeček, ten má stejně samý videa s prasatama, takže... Jo, já myslím, on je že to úplný se vám blázen, asi prostě. nebude líbit. Lidičky, poslouchejte, jo. On je blázen do Angry Birds a prostě několik hrozně furt hraje, nebo prostě celý pokoj, přes celý pokoj má Angry Birds. No, že bychom tam jako ne- někdy byli, jako jo, nekecám, jo, on to má v těch videích prostě, to je hrozný. To on třeba když jednou dělal room tour, myslím. A prostě toho viděla prasce vedle prasete, pták vedle ptáka, ale pták jakože plišák, jo. Vedle... Oh. Tak vedle ptáka, to je zajímavé. Teďka v tomhle případě 10+. Tady byl, viděla jsi to? Pomoc! My máme teprve 2 hodinu. Zachraňte mě, lidičky. Ona nemá hlavu. Jsem se lekla. Já jsem udělala sama zvuk mým tělem. Tam je zase. Ne! Fakt 3. noc. Hele, lidičky, já tohle noc už dělat nebudu. Ne, počkej. Sorry, fakt. Natáčíme teprve 9 Ne, minut. hele lidi, už to dělám po 3. Já se fakt omlouvám. Pokud chcete ještě další video ze 3. noci ve Five Nights at Freddy's, napište, pokud chcete další videa s Amy, tak mi taky napište, je teď konec školního roku o prázdninách. Se mnou! O prázdninách bude určitě čas, pokud si neodstraním teda tohle. Já mobizen. nebudu mít čas.
Ale budeš mít čas. Nebudu mít čas, já mám prázdniny už rozplánované. No tak když tak prostě budeme natáčet. Ježiš, to jsem udělala. A to je vše a ahoj. Čau!